Hezký den všem, kteří sledujete naše videa. Dnes si ukážeme takový základ pletení rukaviček. Naučíme se plést takovéhle jednoduché bezprstové rukavičky. Já mám tady navlečenou na ruce ještě nedokončenou rukavičku, ale tak to nějak by měla ta výsledná rukavička vypadat. Řekneme si obecně něco o pletení rukaviček a postupně se v dalších videích dostaneme dál. Ukážeme si, jak uplést rukavice palčáky a konečně rukavice prstové. To pletení rukaviček obecně je, dá se říct, taková vyšší dívčí. Obzvlášť ty rukavičky prstové jsou poměrně složité v tom, že musíte plést přesně a velmi přesně zapošívat a dobře zapošívat vlastně přízy na ty jednotlivé prstíky, která se napojuje na ty jednotlivé prstíky. Já jsem těch rukaviček upletla, dá se říct, desítky. Jednu dobu jsem je pletla i na prodej a pletla jsem hodně prstové rukavičky. Většinu jsem upletla z takzvaných ponožkových přízí. Následně jsem i vytvořila svůj vlastní popis, který je už několik let k dispozici volně ke stažení na našem shopu, možná ho někteří i znáte, ale rozhodla jsem se natočit video, protože ne každému, obzvlášť těm, co začínají s pletením, může být ten popis úplně srozumitelný a jasný, takže si ukážeme postupně, jak na to pletení jít a jak vlastně ty rukavičky postupně uplést. Řekla bych, že to, co je pro upletení rukaviček neméně důležité, je správná volba materiálu. Obzvlášť pokud chcete plést rukavičky barevné, rukavičky prstové a chcete, aby vypadaly dobře. U nás na shopu najdete blog, kde je i článek o rukavičkách, o pletení rukaviček a zmiňuji se tam hodně právě o výběru příze. U těch rukaviček to není tak, že vezmete klubičko a začnete plést, ale musíte mít dopředu trošku představu o tom, jak to klubičko bude vzorovat, aby ta rukavička byla opravdu jako pěkná. Můžete plést z jednobarevných přízí, já mám tady před sebou třeba spoustu barev příze Javol od firmy Lank Yarns. Jsou to 50-gramová klubička, z toho jednoho klubička se dá uplést jeden vlastně pár bezprstových rukaviček, takže ta spotřeba je tady úžasná. Ta příze je na výběr ve velkém množství odstínů, lze ji i kombinovat samozřejmě i na těch rukavičkách, můžete vyplétat vzory, nemusíte se spoléhat jenom na to vzorování nějakých těch samovzorujících přízí. Potom tady mám ukázky ponožkových přízí. Pokud jsem pletla rukavičky, tak jsem si vždy vybírala příze s nějakým drobnějším vzorkem, jako je třeba tahle nebo tahle, kde vlastně to vzorování poznáte už na tom, jaká je kresba klubka, anebo samozřejmě u těch ponožkových přízí jsou většinou k dispozici vidět i výsledné ponožky, jak vypadají, takže nějakou přízi, která má drobnější vzorování. Pak jsou velmi pěkné na rukavičky příze, které pruhují v takových pravidelných úsecích. To je třeba tahle příze nebo tohle klubičko. A naopak bych asi úplně nevolila takovouhle přízi, která má delší přechody barev. A to už na těch rukavičkách ne vždy úplně ideálně vynikne. To znamená, opravdu ta volba materiálu je pro to pletení rukaviček zásadní, aby ten výsledný vlastně produkt byl opravdu pěkný a zajímavý, aby to nebylo jenom tak jako vzít si klubičko a upléct rukavičku, ale aby ta rukavička byla opravdu pěkná. Dál budete potřebovat buď sadu pěti jehlic. Já tady dnes použiju jehlice od firmy Liké. To proto, že mají ostré špičky, takové ostré delší špičky, takže se mi na nich dobře ty rukavičky pletou. Navíc mám délku 15 cm,
jsou krátké a pro ten malý obvod právě těch rukaviček ideální. Samozřejmě, komu se třeba dobře plete na jehlicích Adi Crazy Trio, může plést i na těch jehlicích, nebo můžete zvolit nějaké zkrácené jehlice, ale já rukavičky vždycky pletu na sadě 5 jehlic. Mně se to tak dobře plete. Je to velice individuální, každý to máme jinak, takže každému doporučuji vyzkoušet si, co mu bude vyhovovat. Tak, teď už se budeme věnovat vlastnímu pletení. Budu plést rukavičku pro středně velkou dámskou ruku o velikosti M a začnu na 48 ok. Ta očka si nahodím na jednu z těch jehlic a hned na začátku si oka rozdělím postupně po 12 očkách na každou z jehlic. Můžete samozřejmě nahodit ta oka i postupně na ty jednotlivé jehlice, ale mně to přijde takhle jednodušší. Vlastně po tom nahození si ta očka převléknout na ty jednotlivé jehlice. Takže 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12. Takhle postupně si rozdělte očka na jednotlivé jehlice. Takže ještě jednou zopakuji, máme 48 oček, na 4 jehlice si je rozdělíme po 12 očkách na každou jehlici. Teď vlastně budeme pleteninu spojovat do kruhu. Na začátku si ty jehlice takhle doporučuji rozložit a podívat se, jestli tu pleteninu nemáte někde překroucenou, protože to by bylo potom špatně, to by tam nebylo pěkné. Když zjistíte, že to máte v pořádku, tak vlastně si vezmeme takhle tu jehlici první a poslední. Přidržte si tady tu nitku, která tam zbyla po nahození, a do ruky si vezmeme tu pátou jehlici z té sady, kterou budeme přeplétat, a tohle první očko vlastně spojíme s tím posledním takhle a začneme plynule plést. Tady u té první řady, nebo u prvních několika řad, je to vždycky trošku boj, než se ta pletenina srovná do nějaké délky, do nějakého tvaru, chce to trpělivost. Já rovnou tady začínám 2 oka hladce, 2 obrace, pletu ten základní patent, který nám bude tvořit lem rukavičky. A postupně takhle budu přeplétat na té sadě vlastně 5 jehlic do kruhu, všechna ta očka tím patentem. Takže 48 ok na 4 jehlice rozdělit po 12 očkách a začneme plést lem jehlice, 2 oka hladce a 2 oka obrace. Tady už mám upletený kousek, takže tady je to vidět. Ten lem uplete do výšky zhruba 15 až 20 řad. Záleží samozřejmě na vás, jak chcete tuhle část velkou. Je to ta část, která bude tvořit lem, který bude posazený tady na tom zápěstí. Pokud chcete rukavičku delší, můžete ji plést delší. Dá se samozřejmě plést rukavička, která třeba bude začínat až tady v polovině předloktí. Tam potom doporučuji plést třeba 5-6 řad tím patentem a dále už vlastně hladce. Ale my tady u toho našeho popisu, který pleteme dnes, upleteme ten patent zhruba nějakých 7-8 cm vysoký. U mě to odpovídalo asi 20 řadám. Tak, já mám tady upletený patent, říkala jsem zhruba 20 řad. Ta délka závisí na vás, jak chcete mít tuhle část rukavičky dlouhou, někomu vyhovuje kratší, někomu samozřejmě delší. A teď budeme plést tuhle část, která je na ruce pod palcem. Ještě než začneme tvarovat ten palec, to znamená tuhle délku. Měla by být zhruba 2 cm. Potom začneme už rozplétat, tvarovat oka vlastně do šířky a rozplétat ta očka pro palec. Ale budeme plést tuhle část, která odpovídá u mě 10 řadám hladké pleteniny, hladkého žerzeje. V části, kde začneme vlastně tvarovat palec, tak si ideálně značkami, tady těmi
kruhovými značkami, označíte dvě předposlední oka, to znamená třetí a čtvrté oko od konce té řady, na té čtvrté jehlici od začátku. Takže první dvě jehlice přepleteme oka. Normálně třetí jehlici také přepleteme oka bez nějakého dalšího vlastně členění a na té čtvrté jehlici si oddělíme třetí a čtvrté oko značkou. Tady tahle očka teď začneme rozplétat, abychom tvarovali palec. Takže dopleteme k těm označeným očkům na té čtvrté jehlici. Pleteme teď rukavičku na levou ruku, na tu pravou ruku. Tam je to zrcadlově obráceně a tam byste si označili třetí a čtvrté oko na začátku třetí jehlice, kterou máme v tom pořadí jehlic. Tady je to tedy jehlice čtvrtá pro levou ruku. Tuhle značku si převléknu na pravou jehlici a teď budu přidávat očka pro palec. Vytáhnu si oko tady z té předchozí řady, tady tu boční nitku, pokud je to v detailu vidět, ještě jednou ukážu. Tuhle boční nitku vytáhnu, takhle si ji dám na jehlici a upletu to oko hladce. Další oko to také upletu hladce a opět si tady vytáhnu tu boční nitku z té předchozí řady. Dám si ji tady na tu levou jehlici a znovu upletu hladce. Čili teď jsem rozpletla vlastně každé to očko na dvě. To znamená, nemám tady už mezi značkami dvě oka, ale čtyři. Převléknu si tu značku a poslední ta dvě oka z té jehlice upletu normálně hladce. Teď budu plést dvě řady dokola jenom hladce a potom dál budu opět rozplétat ta oka mezi těmi značkami. Tím vlastně rozplétám očka pro palec. Na konci toho rozplétání, kdy budu rozplétat v každé třetí řadě, to znamená jednu řadu, rozplétám další dvě řady pletu bez rozplétání a to rozplétání ukončíme ve fázi, kdy budeme mít mezi těmi značkami celkem na jehlici 12 ok. 12 ok potřebujeme vlastně pro ten základ toho palce. Takže já teď pletu další řadu hladce. Tyhle hladké řady musím uplést dvě, jak jsem řekla, protože budeme rozplétat v každé té třetí řadě. Já vám to teď ukážu výjimečně vlastně ještě jednou, aniž bych vlastně mezi tím pletla ty řady, abychom se dopletli tady k tomu přidávání, tak si to ukážeme ještě jednou, jak to přidání bude vypadat. Tady tu značku si zase přendám na pravou jehlici a přidávám z téhle nitky, kterou vytahuju z té předchozí řady, z toho předchozího očka. Z téhle nitky. Tu si dám takhle na jehlici, upletu oko hladce, další oko hladce, poslední oko a tady zase si vyndám tuhle nit z té předchozí řady, dám si ji na levou jehlici a upletu oko hladce. Znovu přendám značku a další dvě oka upletu hladce. Já jsem teď neupletla ty hladké řady, jenom proto, abych vám ukázala znovu, jakým způsobem přidáváme ta očka z té spodní řady. Takže já už mám tady rozpletený takový díl, kde je to přidávání hotové. Pokud si ho takhle navléknu, tak tady vidíte, jak vlastně to přidávání by mělo vypadat na té rukavičce. Takhle hezky pravidelně přidáme každou třetí řadu dvě krajová očka, až tady vlastně na ten palec budeme mít těch oček celkem 12. Teď jsme ve fázi, kdy už máme tady mezi značkami 12 ok a dopleteme k ním, máme tam nahozených 12 ok, dopleteme k ním. Připravíme si mezi tím nějaký zavírací špendlík, na který ta očka teď budeme přendavat, abychom si oddělili oka pro palec, protože k
tomu pletení palce se potom ještě vrátíme, takže teď odstraním tu značku a všechna ta očka, která jsem si tady odložila, vlastně rozpletla pro ten palec, tak si teď přendám na zavírací špendlík a odložím si je úplně mimo tu pleteninu. Takhle to zavřu a odložím. Odstraním i tu další značku. A protože jsme začínali na začátku rozplétat dvě očka, tak v téhle fázi já si dvě očka takhle na tu pravou jehlici nahodím a pokračuju dál v pletení. Tady je důležité si ta pokračující očka z té jehlice k tomu nahození pořádně přitáhnout, aby tam nevznikla dírka v té pletenině. A dál budu pokračovat v pletení té vrchní části rukavičky. Očka pro palec si zatím nechám odložená, jak jsem řekla, k tomu pletení palce se vrátíme dál. Tady v téhle fázi já upletu 14 řad hladce a potom 8 řad lemu, 2 hladce, 2 obrace. Tady je to už vidět na té vlastně rozpracované rukavičce, kde jsem nahodila 2 očka, pletu 14 řad hladkým žerzejem a 8 řad, 2 hladce, 2 obrace, ten závěrečný lem. Potom očka uzavřeme. Ta rukavička by v téhle části, pokud si ji navlékneme na ruku, měla vypadat asi takhle. Pokud byste samozřejmě chtěli uplést tu rukavičku o něco delší, tak prodloužíte počet tady těch hladce pletených řad. Zase záleží na tom, jak komfortně se vám to bude nosit, jak dlouhé ty rukavičky chcete. Tady v podstatě nezáleží na tom, kolik řad si tam upletete navíc, záleží opravdu na vašem komfortu nošení. Tak teď se vrátíme k upletení palce. To je taková, dá se říct, nejsložitější část na tom pletení rukavic. Tady z toho špendlíku, kde máme odložených 12 oček, si ta očka zase postupně přendáme na jehlice. Na každou jehlici bychom měli tady v té části dát 4 očka. To znamená 12 jehlic po 4 očkách. Takže mám na první jehlici odloženo, další jehlice, další 4 očka. Chce to opravdu tady trpělivost, pečlivost, aby vám to očko neuteklo, takže raději pomalu ta očka přendavat, protože to se v té pletení je vždycky špatně chytá a obzvlášť pokud pletete takhle malý obvod. Třetí jehlice. Tři a čtvrté oko, poslední oko nadávám. Tak a vidíte, že máme ty jehlice teď 3 a my potřebujeme 4. Takže uděláme to, že si ta zbylá 4 očka na tu čtvrtou jehlici nahodíme. Když se na to podíváme takhle ještě v detailu, tak budeme nahazovat ta očka tady z těch 2 ok, která my jsme tam přidali, a po jednom očku tady z té boční části. Takže ještě jednou, tohle jsou očka, která jsme si znovu nahodili po rozpletení a odložení ok na palec. Takže z téhle části přidáme 2 oka a tady z druhé strany přidáme po jednom očku. Zase chce to, aby to bylo velice pěkně udělané, takže pečlivě dávejte pozor, abyste opravdu pěkně ty očka nahodili. Raději pomalu, než potom tam mít nějakou dírku. Takže nahazuji z toho bočního oka. A teď, aby to bylo i dobře vidět, nahodím tady z těch přidaných ok po jednom očku. Z každého toho přidaného oka nahodím po jednom očku. Ty jehlice se tam tady v té části bohužel takhle pletou, takže nevím, jestli to je dobře vidět, bude to takové vytažené, ale to nevadí, pak se to na té jehlici srovná. Takže tady z téhle části další nahozené oko, to bude to třetí a poslední oko tady z toho boku. Zase tady tohle boční očko nahodím.
Tak, takže máme oka i na té čtvrté jehlici. Teď si to takhle vezmeme, stáhneme si to ještě, aby to nahození těch ok bylo pevné a začneme plést palec. Celkem bychom měli mít pro palec 16 ok na jehlici a budeme plést 6 kruhových řad. Potom zase ten palec uzavřeme. Budeme ho mít stejně nedokončený tady u těch bezprstových rukaviček, jako tady u té vrchní části. Takže 6 řad pro vlastně palec. Zase, pokud byste to chtěli plést větším počtem řad, není problém, budete mít ten palec o trošku vyšší, o trošku delší. Ale tady na ten můj popis, který vlastně já vám ukazuji, to mám rozpočítané na 6 kruhových řad. Teď přicházíme tady k té poslední jehlici, tady si ještě, kde jsme ta očka nahazovali, takže tady si vlastně ještě jednou ten začátek té příze takhle přitáhnu, abych tady neměla dírku, ale i pokud se vám tam ta dírka vytvoří, tak není problém, protože tady budeme zevnitř zapošívat vlastně ten začátek, takže i tím zapošitím se to dá potom ještě stáhnout k sobě. Takže takhle upleteme teď 6 kruhových řad a rukavičku uzavřeme. Zapošijeme vlastně zevnitřku všechny nitky v té dolní části, tu vrchní část rukavičky a samozřejmě i zrubu to, co jsme nahazovali teď pro ten palec. Takže takhle vypadá dokončená rukavička i s tím palcem, upleteným palcem. Já doufám, že se vám dnešní návod líbil, že si ty bezprstové rukavičky vyzkoušíte a my se potom v dalších videích posuneme dál, ukážeme si, jak uplést palčáky a jak uplést i klasické prstové rukavice. Jinak veškeré příze, které jsem tady používala, stejně tak jehlice, najdete v nabídce našeho shopu. Odkaz bude jako vždy pod videem. Pod videem najdete také odkaz na popis, který je u nás na e-shopu volně k dispozici. Je to můj autorský popis. A také tam najdete odkaz na článek na našem blogu, o kterém jsem mluvila v úvodu, kde najdete informace o tom, jak vybírat příze a také ukázky některých upletených rukaviček. Těším se příště na viděnou.